Bude, No jako pít dneska si zahrajeme takový kebab, no. Doufám, že máte nějaký pití a popcorn a musíme jít na to. Ty už to natáčíš. Jo. Dobrý den, zdravím vás, zdravím. Já Karin, bobky na hlavě. Tak jdeme. Hrát kebab. Dobře. Rychle, dávej. OK. Počkej, ty máš ten vlásek, myslím. Počkej, ne. Počkej. Ty ho nemáš. Ne, nemáš. Škoda. Ty ho taky nemáš. My jsme úplně hnusní. Ale nemáme reálně obličej. Jsme jak Slenderman, ne? Jo, my jsme Slendermani. Pro ty, co nás neznají IRL, tak takhle si nás představují. Zavřeš? Buď chlapík televize. Tak zapneme grill tady tlačítkem. No dobrý. Nemluv, mě to nezajímá už. Tady jsou nějaký bobkové ukáž, no super, mě to nezajímá. A ty tohle. Co to je radio? Ne, to je do kafe, aha. Tak to nebylo potřeba. It's more fun that way. Have a wonderful shift. Smile, serve, and everything will be just perfect. They're already on the Uje. Tam tady už někdo přijde. Ty to vypla. No, Já se srandu. to je lepší takhle. To je radio nejlepší, počkej. Dobrý den, pane, co si dáte? Jo, vy jste nějaký tlustý, no trochu. A jste možná trochu opálený, no. Chtěl by to cvičit. Hele, Kamo, a jsem... reálně, jakoby kamo, reálně dělá reakce a nemluví u toho. Kamo, já nemluvím, já nevím, co říct. Do not servering me. Skin a i something is still wrong. Let's go, jdeme. Otevírej. Další kočička tam sedí, bude tady za chvilku skin Walker ji vezme a pokrčí to. Jedno. No. Také? To jsem já reálně vytrožený ráno. No, takhle je mu vedro, tak počkej, jo. Okay. Vidím, já bych sem poprosila jednu masku. Dobře. Tak já tak... Nekoukej na mě, teď si objednávám já. Dobře. Tak počkej. To nikdo nebude, to nikdo neuvidí, jo? Tady to nikdo neuvidí. Neotáčej tu kameru. Neotáčej to. Ty jsi taky čulok? Jo? Musíš čekat, ono to taky trvá, ty. Nuse. Kamo. Kámo, já ti jdu zavřít, kámo, nebudeš nic si objednávat, kámo. Taková drzost, kámo. Kámo, reálně on odešel a ta příšera narostla, děláš mi srandu. Kolik jsi to udělala?
Kamo, ten horor, kamo, to není horor, to je kamo chytreš nervy a líbneš se. No. Vám savarma, latte dinner, forme yes, me kids can't cook after today. Tak 1-5-0. Tohle, nevím. Kebab tady vezmeme, tady dáme na tohle. Tady. Teď masíčko vezmeme, ne, dobrý. Samera Loadin. No, tak masíčko ne. Tak masíčko ne. Co je tady omáskaná, kapokadená. Tady ještě to. Děláš? Co dělám? Bobky. Nic. Aha, kafe. Umím kadit, víš? Nebojte se, budete mít kafičko za chvilku, nebojte. Jaha! Jupi. Tak to se kafičko. Lidický. Kive. Pište nám do komentářů, pokud umíte rusky. Já umím rusky moc dobře. Vy umíte i... to je jedno. Neumím mluvit s lidma. Počkej, cez. Čau. Tak nic, čekej. Oj, ty se bojím. Kdo ti volá? Kdo ti volá? Skryň. Je, dobrý den. Kámo, kámo, já jsem se lekla. No chudák pán, to tady ani nemá uši, ani hlavu. Dobrý den, co si dáte? Ježiš, Ne, ty byl pán normálně, a jenom neměl hlavisku. A ty to vyhodila. Kámo, reálně však ani no, dobrý už. však ani nemůže jíst. To bylo jako, No, on by si to dal on by si s tím tu hlavu vyrobil. Dobrý den. Dobrý den. Vám savarma, please, and makit quick, jako rychle, jo? Ne. Long shift. Je, boss kept me over time. At last, il get something else, Elza. Ne, to počkej, nahoře se podívej. Zase. Na kamery? Ne, já si myslím. Ne, nahoře něco bylo na okne, víš? Ale to... Já ti to říkala. Já se bojím. Ne, dobrý. Je, ahoj! To jsou popeláci. To jsou popeláci. Ne. Nesměj se nám, ty bube! On se smáje. Ne. Já říkám, to byl normální člověk. To byl normální člověk. Demogorgon. Arma please. Blondýna. Ahoj, co si dáte? Kočka. Takhle. Kočka, tu jdu. Je kočička, ahoj kočičko. Ahoj kočičko. Hele, má nějaký žlutý oči, ale... If you look closely, don't look at yes. You got it didn't last. So this is how you treat me. I hope the fuck. Jejda, no, tak jako jejda, no. Aha. Ta kočka. Poměl. Okay. Hello, vám savarma extra solce ples. Já jsem nějaký postižený, ne? Má trochu očičko jako v prčicích. Pardon, si lháte se do duše. Co si
What? Kdo klepe? Nějaký dement. Co chcete? Dále. Nedáte A oni go ťuká na okno. Nikdo. Tak super. Díky, no. No tak to je ožrala. Tak to jsem já ve 3 hodiny ráno. Tak jdu si po popkách. Dobrý den, vás zavarmatle se. Long die. Me head wood. Ustekne se ti hlava, no nemáš zač. Kamo, fuj. Kámo, já jsem si neuvědomila, že ona mluví jako chlap vlastně, ale to je ženská. Kámo, proč nám to nedošlo? Já nevím. Ne, to je... Čekej. Kámo, reálně, já jsem jednou, když jsem to s někým hrál, už nevím s kým, tak kámo, reálně, tady byl kámo jelen, on šel k nám, kámo. Kámo, čekej, to taky nebude normální pan. Ukaž? Ne, to je normální. To je normální člověk, to je normální. Jo, jasné. Co si dáte? Nezařvala jsem, haha. Já ti to říkala, teď nemůžu chodit. No jejda, jsme mrtví. Kamo, já nemůžu chodit. Nechci prý. Si dá srandu, jak to? No, ta příčera už je celá venku, jakoby, no. A tak ne až to dobrý. Ale já nemůžu chodit. Kámo, jakoby myslím si to jako říkám, kámo, čuč má to příšeru. Ale kamo, já nemůžu chodit, já nemůžu nic. Tak asi video konci, no. Ne, čekej, tak já se zkusím resetovat. No to chcípneš, ale. Ne, já nevím. Čekej. No tak naskrytanou lidicky, tak stánk za chvilku chcípnem, no tak jakoby jeda. Počkej, zkusím resetovat. Aha, počkej, čekej. Čekej, já to vyřeším, jo? Já to vyřeším. Teď mě na chvilku uvidíte jinak, možná, ale čekat, kontinuje. Tak nic. To nepomohlo. Tak bye bye lidicky. Ať si taky rozlučí, jo? No je. Jsme chcíplí, no. Return to lobby. Continue shift. Jsme chcíplí, no. Jde, no, tak Tak, jako. return to lobby. No, jsme to dohrali, hele. Kamo. Tak nemá něco bye bye lidi. Tak return to lobby, no. Return to lobby. Takže. Naschledanou lidický. Kvůli tomu, že jakoby... Nashledanou, video fail. No. Tak jo, tak... Seven tady nějaký, to chce. Tak naschledanou. Mějte se hezky. Nashledanou. Mějte se špatné. Ahoj.